Zdravím vás z kempu Mariánskych Lázní. Máme za sebou první den výjezdu v Karlovarském kraji. Začínali jsme v Nejdeku, potom jsme byli v Chodově a znovu v Karlových Varech. Tam jsem strašně moc v poslední době. Celý víkend jsem byl v Stanovicích. Hodně zdraví, hodně lásky a na duši žádné vrásky. Prostě všechno nej, nej, nej a těmu vždy hej, hej, hej. Pane Babiši, jedině za vás a klidně i na Hrad. Milujeme vás. A hodně. A hodně. Ať to vyhrajete. Jsme za váma. Panu Babišovi vzkazuju, aby vyhrál. Držíme mu všichni palce, nejenom já, ale všichni. A je u nás jednička. No a Horní Slavkov, kde nám nejodpornější primář této země TOP 09 poslal partu lidí, kteří samozřejmě dělali všechno pro to, aby jsme vám nemohli podepisovat knížky a něco říct. Omlouvám se za to, je to interpretace té demokracie v podání stávající pětikoalice. Takže snad příště to bude lepší. Těším se. Nedejte se zvyklat takovýma těma křiklounama, co tady, a držíme vám palce, mám hodně známých, který jsme pro vás, a nedejte se.